Já myslím, že není náhoda, že slavističtí fanoušci patří mezi ty vůbec nejlepší v lize a my vás chceme poprosit, nebo bylo by fajn, když vezmete drezy, vlajky a přijdete to sem v pátek potvrdit, že patříte mezi nejlepší a my to všichni na hřišti cítíme a vážíme si to. Tak v pátek nás čeká první utkání s Ostravou a já bych vás tímto chtěl pozvat na ten zápas, jelikož jsem slyšel, že všichni Ostraváci přijedou v bílém, tak vás bych chtěl pozvat, abyste vytáhli drezy červeno-bílý a aby jsme jim tady ukázali, kdo je tady doma a že Eden je náš a tady to nepustíme. Přijďte nás všichni pozbudit, nejlépe v červeno-bílých drezech, jako jsme my na hřišti. Pak to je úplně krásný pocit, prostě když se podíváte do ochozu a vidíte spoustu fanoušků na své straně a i nám se hraje o dost líp a chceme vám ukázat všem, že pro nás velká čest nosit červeno-bílé drezy. Nikdy jsme ještě do nedávna nebyli doma, drželi jsme všichni spolu a přežili to koma. Teď jsme silnější než dřív, víra v úspěch vítězí.